Tak a jdeme na to, jdeme do toho neřádu, jdeme do toho nečasu. A je to prostě příroda, déšť k tomu patří. Broumy, jednička základna, těšíme se tam za 14 dní. Zalužany, základna číslo 2, tam už jsme byli. Závodnice na místa, připravte se. Pozor! Zalužany jdou dále, pokus je platný. Pokus je platný, Zalužany jdou dále.